A jdu těžit stromy. O, tolik jablek. 4 jablka z jednoho stromu. No jistě. Yes, diamanty. Já úplně cítím v kostech, že by se tady ten UHCL mohl vydařit. A jestli se tady to vydaří, normálně z toho natočím video. Ale proč nepřijde, že za mnou se nikdo jde? Nechoď za mnou! Redstonky, goldíky, no, výborně. Hej, nech to, nebuguj! No, výborně. O, diamanty. Jeden diamant! Co to jako je? Omlouvám, že to zase vypadlo. Ale prostě... Cože? Co to bylo s tím železem? Je to divný. A vůbec se mi to nelíbí. Herobraň mě pronásleduje. Díky za diamanty. Sharpne 4. Protection 4, nemám levely. No, God! Co se, pane, děje? Co je? Nemáš lapis? Jo, sorry. Sorry, pando. To nejde! A few moments later. Toto video je sponzorovaný Fun Games, kde si ukážeme, proč se vyplatí zrovna kupovat na Fun Games. Když se podíváme třeba na Far Cry 4, na Steamu stojí 30 €. A když si to přejdeme na české koruny, je to 775 korun. Fun Games jich mají jenom za pouhých 200 korun. Každopádně jsou tady hry celkově o dost levnější. Takže běžte na tento web, dole v popisku máte na tu stránku odkaz a já se přesunu do hry. Když se mi daří, tak se mi vypadnou stream. Nice. Hraju tady s pandou. Mám fire resist, výborně. Poslední dva. Ale jsou po jednom. Kámo, my to vyhrajem? To ne. Neříkej, že vyhraju teď u HCL. My nedělej si ze mě srandu. Fire resist 2 minuty, to je dobrý. Asi před fightem, před teleportem dám ještě strančku. A dám strančku. Ne! Jsme byli druhý. Kámo, ty kráso. Já jsem dal u HCL druhý místo. Takže, díky šikovné pandě, která taky docela dost toho sehrává. Škoda, že jsme toho posledního týpka nedali. Ale byl to můj osobní nejlepší u HCL. Takže děkuju moc a u dalšího videa se mějte a tím čau.